Dobrý den, v minulém díle jsme dospěli k takzvanému červenému minivolejbalu. To už je plynulý minivolejbal, který působí herní potěšení jak dětem, tak dospělým a uplatníme v něm všechna odbytí, která jsme doposud natrénovali. Ukázali jsme si, jak náročné je hrát volejbal bez bagru. Už víme hodně o odbytí prsty i to, že se netýká jenom paží a rukou, ale především práce nohou. Takže Viktor, Matěj, Jana, Tici, Naty jsou znovu dne našimi hosty a samozřejmě Robert Záruba. Robert, posledně jsem tě asi trošku vyděsil. Co dneska bude? Je to zahalenou tajemstvím zatím, tak uvidíme. Dneska si dáme takzvaný odbytí pod úhlem, který se projeví ve hře světových nahrávačů, jak nám ukáže archiv. Možná si vzpomenete na překvapivé vítězství českých reprezentantů nad Američany olympijskými vítězi na nedávné mistrovství světa. Zásluhu na ně měl taky Lukáš Ticháček, pro kterého je odbytí do různých směrů denním chlebem nahrávače. Už v červeném mini volejbalu a později v zeleném, kde se dostaneme mimo jiné také ke hře trojic, musí hráči uplatnit takzvané odbytí pod úhlem. Tím se zabýváme teď a později se budeme věnovat i odbytím přes hlavu. Klíčovým prvkem je znovu postavení nohou. Špičky chodidel jsou natočené vždy do směru přilétajícího nebo odbíjeného míče. Robert si se základy poradil výborně, stejně jako ostatní. Našimi hosty jsou dnes nahrávač Petr Zapletal a útočník Jakub Novotný. Oba jsou hráči rozdílných herních postů. Petr Zapletal má nahrávku v popisu práce, takže vidíte jeho brilantní techniku. Jakub Novotný je hlavně útočník, ale musí rovněž umět nahrát situacích, do kterých se v zápase dostane. Ukázali jsme si, že pro odbytí pod úhlem je klíčová práce nohou, kterou musíme znovu dostat do hry. Jelikož končíme metodiku odbytí prsty, zopakujme si, že postup začíná správným uchopením míče, od vyhazování a chytání postupujeme přes odbytí nad sebe, odbytí před sebe, až k odbytí pod úhlem, či k odbytí ve výskoku a odbytím za sebe. Ale k tomu se vrátíme až v budoucnu, kdy se budeme věnovat speciálně nahrávačům. Pomalu se dostáváme k závěru nácviku odbytí prsty. Takže tři zásady z dneška. Za prvé, odbytí pod úhlem vychází z perfektní práce nohou. Za druhé, při odbytí pod úhlem jsou špičky chodidel natočeny vždycky do směru odbytí. A za třetí, pomalu nám končí nácvik odbytí vrchem, který začal uchopením a nahazováním míče a přes odbytí nad sebe a přes sebe přišel k odbytí pod úhlem. Roberte, co ty dneska? No, po čase zase dobré se to zopakovat, ale neskončí už ty taneční, budeme příště už hrát? Ne, ty taneční jsou velmi důležitá, ale my se dostaneme ke hře především v příštím díle, kdy budeme celý díl jenom hrát.